Druhá zkouška průjezdnosti autobusů budoucím kruhovým objezdem na Dobříši dopadla podle očekávání. Šišatý kruhový objezd je stále stejné velikosti a během posledních 2 týdnů, které uběhly od zkoušky první, se nenafoukl ani nescvrkl. Linkové autobusy, které tímto kruhovým objezdem běžně jezdí na Větrník a opačným směrem, křižovatkou projedou. Naopak dlouhý autobus, který neprojel u minulé zkoušky, touto druhou zkouškou také neprošel. Pokud někdo čekal zázrak, třeba nafouknutí či zvětšení nové křižovatky, byl asi zklamán. Dobrá zpráva je, že autobusy na Větrník budou zajíždět i nadále. Snad se řidiči autobusů projíždějící touto křižovatkou neuručkují.